Dobrý den, zdravím zákazníky firmy Chyť a Pust. Dnes bych vám rád představil naši multifunkční svítilnu. Multifunkční z toho důvodu, že má v sobě ukryté tři funkce. Jedna z nich je 4 módy svícení, druhá funkce může být použitelná jako světlo do bivaku a ta třetí funkce je, že ji můžete použít jako záložní powerbanku. A podíváme se, co obsahuje naše balení. Teď si ukážeme obsah našeho balení. Balení obsahuje naši multifunkční svítilnu, návod použití a samozřejmě dobíjecí kabel. Tak a teď si představíme naši multifunkční svítilnu. Svítilnu zapneme jednoduchým podržením tlačítka, druhým stisknutím druhá funkce, třetím stisknutím další funkce a čtvrtým stisknutím blikání. Opět dlouhým podržením naší svítilnu vypneme. Teď si ukážeme druhou funkci naší svítilny, což je světlo do bivaku. Odšroubujeme a jednoduše vysuneme. Opět zapneme dlouhým stiskem. Jak sami vidíte, opět fungují 4 druhy svícení. Podržíme a svítilna je vypnutá. Tak, opět zašroubujeme. Velkou výhodou naší multifunkční svítilny je také tento držák, praktický klip na pověšení do bivaku, když budete chtít naši svítilnu použít jako světlo do bivaku. Třetí funkcí je, jak jsme již zmiňovali, je powerbanka, což vidíte sami, konektory jsou krásně ukryté na spodní části naší multifunkční svítilny.